Dnes máme 3. května a na středním odborném učiliště v Čáslavi probíhají zkoušky baristického kurzu. Barista je specialista na kávu, přípravu kávy. Během tohoto kurzu jsme se naučili připravovat různé druhy kafe, pracovat s kávovarem a latte art. Naučili jsme se malovat do mlíka pomocí různých polev. Po absolvování tohoto kurzu žáci získají certifikát s mezinárodní platností, takže si zvýšejí kvalifikaci do tohoto dynamicky se rozvíjejícího oboru, jakým nápojová gastronomie je. Dneska 14. května výstava 100 let fotoklubu Čáslav byla zahájena velkou vernisáží, na který jsme přivítali přes 150 lidí. Čáslavský fotoklub je druhý nejstarší v České republice. Dneska se tady předvede historie za celých 100 let. Jsou tady jednak fotografie zakládajících členů, pak je tady ta současnost, což je 20 vystavujících. A je tady i naše budoucnost, to znamená výstava fotodílny, kterou jsme pořádali před 2 lety. Takže je tady 15 autorů té nejmladší generace. Letos nám tady začíná kulturní léto v Čáslavi. Měli jsme to štěstí začít strongmanem. Je to 20. jubilejní ročník, je to mezinárodní závod. Čáslavské kulturní léto je nová akce, kterou chceme hlavně oživit střed města, aby Čáslav, která je městem, kde se dobře žije, tak aby byla městem, kde to žije. A k tomu by měl posloužit kulturní program, který lidi přiláká, aby se zde potkávali, aby se bavili, aby žili kulturním životem. Kulturní léto jsou 3 týdny kulturních akcí na náměstí v Čáslavi. Květnový týden jsme pojali jako týden hudební, v červnovém týdnu můžete shlédnout divadla a v červencovém týdnu letní kino. Ten koncert byl průřezem mých písniček, které jsem napsal v průběhu posledních nějakých 31 let, protože takhle zhruba dlouho skládám písničky. Koncert byl krásný, mně se tady líbilo a v Čáslavě mě poutá nejenom to krásné město, protože Čáslav je skutečně krásná, ale ještě mám tady spoustu přátel, které vždycky rád vidím a vždycky se s nimi rád potkám. Je 25. května 2019 a nacházíme se na leteckém dnu letiště Čáslav. Dnešní návštěva překonala naše očekávání. Objevilo se tady dle našich odhadů zhruba 60 000 lidí a měli možnost sledovat statické ukázky na zemi, dynamické ukázky ve vzduchu. Máme tady poměrně hodně zajímavých hostů. Potkávám zde i spoustu svých bývalých kolegů a přátel. Moje role byla krásná lítat tady s panem Kardošem, což je můj bývalý kolega z armády a display pilot letounu JAS-39 Gripen a spolu jsme vlastně dali ty naše dvě nesourodý letadla dohromady. Po těch prvních letů, kdy jsme to zkoušeli, tak to byla taková výzva, ale výsledek, ten produkt toho stojí za to a jsem rád, že se nám to povedlo dotáhnout do tohle konce.